pak je tady, prosím vás, číslo 6 u Hlavců. No je až tamhle nahoře, ale tam se s tím mořem nedostane. Děkuju. Prosím vás, mohl bych tu chvíli počkat, než přestane pršet. Jak byste nemohl? Pojďte dál. Děkuji vám. Bože, vy jste promoklí. Svlékněte si kabát, abyste nenastudili. Jsem se ani nepředstavil. Jmenuji se Kaliba. Tady jste u Hlavců. A kde se tu berete? Cestuji jen tak pro zábavu. Jste si vybral pěkné počasí. Babičko, seno! Váš dopis byl tak zoufalý, že jsem musel přijet. Proč jste mi nenapsala dřív? Nikdy jsem na vás nezapomněl, Kláro. Chcete mi připomínat minulost? Ne. Teď myslím jen na přítomnost. Kláro, tady nemůžete zůstat. Pojeďte se mnou. Je to jediné rozumné řešení. Ne, to není možné. To není možné. A pak... Já nejsem sama. To je váš syn. Vezměte ho sebou. To jste hodný. Myslela jsem, že by vám... Kláro. A ještě něco musíte vědět. Když jsem se po naší poslední schůzce rozhodla pro Boříkova otce. Ne, to musíte vědět. Vaše manželství bylo velmi šťastné, ano. Ano, velmi šťastné a nikdy... Řekl jsem, že chci myslet jen na přítomnost. Půjdete se mnou. Ne, nemohu se tak rychle rozhodnout. A pak musím mluvit ještě s Boříkem. Teď prosím vás, odejděte. Nikdo nás tady nesmí vidět. Bude to tak hlavní. Prosím vás. Dobrá. Počkám na vás v městě. Prosím vás. Nevím, neptala jsem se ho. Boříku, spíš? Nespím. Co pak?
Nač myslíš?